Servus a vítejte. Čas jsou peníze a není čas ztrácet čas, takže jdeme na to. 1%. Dělá maximálně bůra, vole. Maximálně bůra. Za 1%. Předtím jsem dal nějakých 14 za 3. OK, hele, říkám. Jako... To ty jsi blázen. Ty jsi blázen. Jo, fakt, on to chce, ty vole, Jim Bob, vole. Jim Bob to fakt chce, ty vole. Prdele, vole. Hm, super, vole. Takže 26, 25, 29. Kdo jde první? Oni to budou chtít tady. Já to zkusím sem, hle, vole. OK, tak jo, díky moc. Co tam dáme za 27? No, velikost, ty vole, to jsem, hele, to jsem posled, jako naposled nepoužil skoro vůbec, takže na to seru. Antony, jo, to jsem mohl dát 65 za tisícovku. Ty vole, za bůle, tak to jdi do prdele, vole. Boj, hele, tady rychlost, velikost. Tak tady zatím asi nic. Možná tady to se úplně nevyplatilo, takže budeme šetřit. Jasně, budeme šetřit. To je výhodný. Šetřit je občas výhodný. Tak. Tak, pojďme. Takhle, kurva, najděte něco už. Díky. Tak. Dobře. Ty vole, to je hodně pěkný. To je hodně pěkný. To je hodně pěkný. Kurva, do prdele, vole. Počkat, 7. No tak to jdeme sem, holky. To jdeme sem. Tak, OK. Ale vezmeme třetí, čtvrtý. Hele, dolar. Tak to je hodně pěkný. To je hodně pěkný. Tak, další, dáme tam 3, proč ne? 90, jo, to beru. Ty vole, počkat. Už ne. Tak, hotovo. Ty vole, další, jo. Děláte si ze mě píči, vole. Tak, počkat. Aha. Počkat, já potřebuji tohleto, ty vole. Kurva. Ty vole, to je ale jako prase, vole, velký. To je velký jako prase. Jak to je tady? Kouknu se sem. Ty vole, to si děláš kozy. No tak jo, vole. 70, jo, berem. Prodávej to. Tak, OK. Tak, takhle. Takhle. Tady. Tady, proč ne? Ty vole... To jde do prdele! Dolar? Dobrý, tak tohle máme. Ty 171. Kurva. Ty vole, tohle bude... Tohle bude ale pěkný průser. Jo, já vím, ty vole, do prdele, přestaň tady mávat jako kot, vole. Ty vole. Ty vole. Do prdele! Teď už to mám, no, dobrý. Tak, 90, ty vole. Ale větší. Do prčic! No tak ale kurva, když jsem sem kliknul. Tak ale ber to, ty vole, dolar. Ty vole, dolar 26! Tak jo, vole, sorry. Tak, tady berem. Tak, ty vole, dolar 40, ty kráso. Ale... Už to stačí. Dávejte to do sila. Tak. Tady. Tak, ale napouštit... Já si myslím, že můžem, ty vole, na 86. Ty vole.
Jak je tohle velký do prdele? Jo, tady je ještě... Kde ty vole? Jáš prdele, jo tady! Tak počkat, hele, dáme to... Ty vole, ne, přestaňte prodávat! Ty vole, tady toho je tak nasráno. Počkat. Ale podívám se sem. No, to už je za chvilku pryč. Takže to spojíme. Ať to máme, hele, 90... Tak to prodávejte, chlapci, prodávejte, kurva. Šup, ať to lítá, ty vole. Tady to zlepšíme. A pošlem ještě, počkat, tady krtečka. Tak, ty vole, dolar, ty vole, tady, 4, 11, 6, ale tak, už se to překlopí, to si píš, ty vole, tady fakt jako už nic nenašli, ty vole, no, já budu muset tady, ty vole, vyp... Ty vole, jak jsem na tom, 17 tisíc, tak už fakt asi nic nenajdu, hele, zkusíme tady ještě, jako štěstí, do piči, proč to prodáváš, ty kreténe! To dejte sem, vole, já na to kašlu. I když, no, to je jedno. Stejně tam budu ještě... Najdou fakt nic, ty vole. Do hajzlu. Jdou do prdele. Jo, dobrý. Ale 91, hele, začíná to klesat a tady to začíná růst. Ne. Nic, vole, tady všichni prodávejte sem, zatím ještě pořád. Tak, ale... 80... 88 jsem, ty vole! To snad ne... No tak... Takej kousilíček, ty vole! Ale 25 tisíc je dobrý, si myslím. Ty kráso, hodně dobrý. Tak z toho jsem vytěžil fakt jako maximum. Tak jo. Příští epizodka bude poslední částí tohoto světa a pak se vrhneme na další mapu. No, ale to zase až příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.